tohle, nevím, jestli ten čistý toaleťák, nevím, fakt nevím, nevím. Kdy to není umění. Není to nic. Absolutně. WTF. Čuste lidi, já vás vítám u dalšího videa na kanále Frajer. Dnes se spolu podíváme na vaši oblíbenou sérii Fraditu. A to jen proto, že jsem po vás u minulého dílu chtěl, abyste tam dali 10 lajků, ale ne. Vy jste tam dali 14 lajků a přes 70 zhlédnutí. Díky moc lidi, to je přesně to, co nás všechny spojuje. Ta je vzájemná podpora. A já za odměnu jsem slíbil další díl. No a tady je. A nejedná se o nic jiného než Reddit. S obrázky, které by nám měly něco říct, něco naznačit, nějakou krásu nebo údiv. Takže pojďme se na to společně podívat. Vemte si něco dobrého k pití, něco dobrého k snědku a začínáme. První obrázek má prostě dojem parku nějakého a musím říct, že to vypadá opravdu nádherně, protože ta cestička, ty stromy, je to prostě parádní pocit se na to dívat. Musím uznat, že autor si dal opravdu záležet. No, někdy ti fotografové prostě dělají super věci. Tak už to bývá a tak to vždy bude. No jo, no jo. Opravdu nádhera. Čirá nádhera. Zde můžeme vidět nějaký květ určité rostliny. Můžu vám říct, že sám fotím různé rostliny. Taky to dávám na svůj osobní Instagram, ne na ten Frajerův, ale ten můj osobní, což mi také připomíná, abyste dali follow na můj Instagram, protože ten vás vždy informuje o dané situaci. To jsme odbočili. Víceméně tady tyhle ty úchvatné vzkazy přírody jsou opravdu vynikající, a to jak barvama, tak stylem. A musím říci, že některé fotografie dokážou zachytit každý detail a proto tahle fotka vypadá unikátně. Je to přesně ono, je to přesně ono. Ano, máme tady další květ. Tentokrát jde vidět, že to bylo foceno v nějaké místnosti se zaostřením a musím říct, že autor této fotografie se opravdu překonal, protože tahle fotografie z ní jde vážně cítit ta pohoda, ta krása a příroda vám musím říct, že dokáže dělat úžasné zázraky. A tohle vypadá opravdu nádherně. Opravdu. Překonali se. Překonali se. Nemám co dodat, tohle je prostě nádhera. Ty květy, ty listy, to je ta barva, povznášející pocit. Co se týče fotek zvířat, tak k tomu nemám nikdy výtku, protože zvířata jsou prostě nádherná. Jsou nádherná. Já osobně mám teďka štěně, které máme ani ne půl roku a musím říct, že to je taky pěkné kvítko. A to doslovně ty fotky prostě s těmi domácími mazlíčky, to je něco úžasného. A tady se někdo opravdu inspiroval a to vypadá, jak kdyby ten pes prostě čuchal těm květinám a vnímal tu vůni. Autorovi samozřejmě potlesk, protože tohle je unikát té přírody. Opravdu nádherná fotka, opravdu nádherná. Pohled na město. Většina si to spíše představí pod západem slunce, nicméně tahle fotografie je také velice úžasná, chtěl bych tam na tom místě být, opravdu pěkná. Ale ta budova mi něco říká, nebyla i v San Andreasku, jakože v GTAčku? Jo, yeah. Což by se mi automaticky měl spojit, ne? Západ slunce. Tady nemám co vytknout, tohle je prostě nádhera. Já mám nejradši třeba západy slunce za moře. Západy slunce. Jak zapadá slunce za moře, to je něco úžasného. Podle mě nic hezčího neexistuje. A tohle je přesně to, co vypadá úplně úchvatně. Tohle je paráda. Paráda, paráda, paráda. Nemám co vytknout. Prostě úžasné. Nejspíš vyfoceno na telefon. Úžasná fotografie. Tohle vypadá hodně zajímavě. Nejspíš je to v nějaké džungli nějaký most, který byl vytvořen buď dávnými kmeny, nebo je to součást atrakce, těžko říct. Víceméně tahle fotografie vypadá opravdu úžasně. Specifická, dal bych si klidně i jako tapetu na počítači, kdyby byla 4Kčková verze, protože tohle vypadá fakt úžasně. Ta příroda si prostě umí pohrát a ještě jak ten most prostě přerostl,
těmi rostlinami a prorostl různě, je to fakt úžasné se na to dívat. A tohle vypadá opravdu, ale opravdu supravě. Super fotka, fakt. Inspirace fotografů na špičkové úrovni. Bomba. Malé děti na obrázcích, zaručeně jedny z nejpěknějších obrázků. Tenhle týpek je zrovna v krabici a představte si, nebo ne, já jako malý jsem si vždycky hrával, že to je auto, se kterým jezdím. Bohužel ta krabice nikdy nechtěla jezdit, nechápu proč, z jakého důvodu. Nicméně tohle je parádní fotečka, určitě maminky jsou pyšné na své děti. A vždycky je to roztomilé, když je to malé, ale jak to začne chodit do školy a pak to nechodí do školy, protože je koronavirus. No, je to přesně ono. Veselý týpek. Smích je důležitý, smích prodlužuje život, to si zapamatujte. Smích je základ a smysl našeho života. Pokud se budete neustále mračit a budete brutšet, tak nepočítejte, že se s vámi někdo bude bavit. Ale kdo se bude smát? Přeci jenom kdo se směje naposled, ten se směje nejlíp, že jo? Tenhle týpek tomu 100% rozumí. A já ho respektuji. Tohle třeba úplně nepochopím, proč někdo fotí toaletu. WTF? Co tím chcete naznačit, jakože čistá toaleta? Wow, je čistá. Ale jakože, what? Skvělně napište mi do komentářů, co si o téhle fotografii myslíte. Jako WTF? Tohle, nevím, jestli myslí ten čistý toaleťák. Nevím, fakt nevím, nevím. To není umění. Není to nic. Absolutně. WTF? Říkám, ty západy slunce, to je něco úžasného. A tohle, možná, že se jedná i o východ slunce, ale tohle bych spíš přirovnal k západu, vzhledem aj světelnému fokusu, nebo jak bych to měl nazvat. To stínování celkově, tohle je nádherný přírodní západ slunce. Tady není co vytknout, prostě nádherná fotografie a upřímně chtěl bych teďka stát na tom místě a dívat se. Protože tohle je taktéž nádhera, mám to rád. A když už jsme u té ochraně přírody, tak samozřejmě se můžeme podívat na důkladnou fotografii páření much. Je to něco, co jsem doposud neviděl a jsem rád, že mě borec, který tohle vyfotil, opět obohatil vědomostmi. Protože tohle je něco, co by mě nenapadlo vlastně vyfotit. Můžete mi někdo říct, kdo si dá tu práci, aby vyfotil dvě muchy, jak to? Chápete? Kdo? Já nechápu, ok, ale pěkná fotka. Neříkám, že nepěkně, ještě zaostřeno. Opět děti, tady není co vytknout. Prostě děti jsou nádherná stvoření, lidská stvoření a musím říct, že je to něco úžasného. Ty fotky jsou prostě parádní a něco mi říká, že tenhle typek je úplně stejný jako ten v té krabici, jestli se nepletu. Víceméně, opakování matka moudrosti. Takže kluku, vypadáš dobře a jdeme dál. Někdo si dal tu práci, aby také vyfotil létající opici. Samozřejmě ta opice nelétá, děti, ano, pokud jsou tady takoví, co by tomu věřili. Ta opice akorát skočila ze stromu na strom a nějaký typek to vyfotil v tomhletom momentu, což vypadá úplně epicky. A musím říct, že ty detaily jsou opravdu úžasné. Nevím teda, čím to fotili, nejspíš mají asi už fakt dobré fotoaparáty, když tohle dokážou krásně zachytit. Ale ten moment je opravdu dobře zachycený. Opravdu dobře zachycený. Já nemám výtku k téhle fotografii, prostě detaily přírody, příroda sama je pěkná. Opět západ slunce, nejspíš někde na savaně, nebo někde v těchto místech. Sice jako ta zelená tráva by nedávala úplně smysl, ale ok. Musím říct, že vypadá opravdu nádherně. Ještě je to rozprostřené do té čáry vlastně, takže vypadá to úplně epicky. A jsou to nádherné fotografie, ale hlavně jsou to romantické momenty, takže já se vsadím, že ten borec, co to fotil, celkově co lidé fotí západy slunce, nejsou nikdy sami. To se vsadím. Je to prostě paráda, je to krásné. Je to nádhera. Uznejte sami, podívejte se. Jo. Abstrakce je jedna z věcí, kterou mám opravdu rád. Abstraktní věci jsou prostě unikátní a vždy
vznikne nová a nová abstrakce. A musím říct, že tenhle dům je toho absolutním 100% příkladem, protože to složení barev, celkově složený domu, je úžasné a vypadá to pěkně. Neříkám, že bych tam chtěl žít, ale vypadá to pěkně, takže kdyby to bylo někde v přírodě, tak úplně luxusní. Nemám žádnou výtku. Opravdu vypadá to velice slušně. A barevně. Opět tady máme měsíc, nejspíš nad mraky, vrcholky, hor. Bomba. Není co vytknout. Tahle fotografie je úžasná a my se můžeme jenom kochat její krásou, protože ten měsíc, ta nažloutlá barva, to je prostě super. Je to paráda. Je to paráda. Tady není co říct, prostě jenom se kochat tou samotnou fotografii. Bomba. World's first flying rabbit. Takže světově první letající králík. Ano, všichni jsme viděli, jak letá králík. Můžete mi sakra říct, co to je? Jako, ok, podle mě to je nějaký druh nějaké ptáka, nebo je to sfotoshopované. Jestli někdo něco o tom ví, klidně mi to napište do komentů, velice by mě to zajímalo, protože tohle jako bych chtěl upřímně vidět na vlastní oči. Jako vypadá to dobře. To je fake, vole. Řádky, krásně, za sebou. Jedna z věcí, kterou máme kolem sebe, ale nevnímáme ji, takže teď prosím, jdeme společně vnímat naše pole. Jak by reálně mohlo vypadat. Líbí se mi ta konzistence barev, že je tam ta zelená s bílou, kolem hnědá, vypadá to nádherně a z vrchu to musí vypadat úplně bombasticky. Takže úplně super, jako nemám co vytknout, je to super. Jako nádhera. To je jedna z věcí, která se mi vesměs líbí. A to jsou ostrovy, moře, to je prostě moje. A toto je úplná nádhera. Tady teďka na tom vršku, na té špičce bych teďka chtěl stát, podívat se do toho moře a říct, jo. To je přesně ono. To jsou nádherné fotografie, je to prostě bomba. Je to bomba. Na to není co říct. Takže jo lidi, to by pro tohle video bylo všechno, pokud se ti video líbilo a chtěl bys další díl, tak určitě tady zanech nějaký ten like, protože pokud se na tomhle videu nazbírá a dáme si tentokrát hranici opět 10 lajků, jak nečekané, takže pokud na tomhle videu bude 10 lajků, určitě se můžeš těšit na další díl. Já se těším už teď, ještě jednou děkuji moc a v dalším díle se opět uvidíme. Takže zatím se mějte, opatrujte se a čus.